Ahoj děti, strana nadepsaná B2 je zakončena pátým cvičením. Toto cvičení zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, až to uděláte, vraťte se, porovnáme řešení. Skvělá práce, to vám šlo rychle, tak uvidíme vy si vždycky na začátku své práce, na začátku cvičení přečtete zadání, tak to musím udělat také. Přečti a vyber. Dučíst. Kuba nese. Přečtu si nabídku. Buben, banán, batoh. Dívám se na obrázek, kde je Kuba a na zádech nese batoh. Vybírám slovo batoh. Jestli nese ještě buben a banán, to nevím. Možná, že ho má v tom batohu, ale vybírat to nebudu. Nepoznám to z toho obrázku. Druhý obrázek, druhá věta. Bára má. Nabídka. Pupen, buben, lupen. Dívám se na obrázek, zde je bára a tady samozřejmě bubnuje na buben. To je můj výběr, kontrola, svítím zeleně. Kuba nese batoh, bára má buben, je správné řešení a vy ho stoprocentně máte také dobře.